ty na tom záchodě tam tak. Přeším. Já jsem na záchodě, ne v záchodě. Tak. Tak hoďte mi někde. Kam půjdem? Véško. Jem. Dčko, okej. Mhm. Dčko, jo. Dčko. Okej. Now is the time. Now is the time. Vampe, ty máš speciální úkol. Zavřít se na záchodech. Ne, tenhle... ten úkol je potahat. Mám pení první. Se mi nechce. Já mám 13 čus. Kurník. Drop. Jako vážně, Vampe. No jo, já čekal na chvíl. Pentuju. Nemusíš. Ještě já si ani nevystřelím. Tak ty body. A prachy pro vás. Takže já si ani nevystřelím, to je hrozné. Mm, já miluji oplatky. Tak si... Tak jo, vám to. Kam, kam, zase? Jo, jděte Bčko, já jdu přes ně. Ale mám dva kily brokovnici. A dropu jeden, čtyři se dál pět. Tam jdu. Tam dřív. Hele, Afker. Jím jeden Afku je, pohoda. Nice. Zbraň. Twine, mám tvůj Galil. Twine, pojď, vyměnit. Zase já. Okej. No by šel Bčko. No jo. Ženská musí tahat těžkou bombu. Pane bože. A bruž, a bruž. Gentlemani. Kam? Do sebe? Já jo. Ok. Oh, přes budku. Jau. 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 Kamo, já se netrefím! Oh, modrý! Ah! Ne! Vystřelej mě. Já jsem jo, nechte mi taky někoho! Já si chci taky vystřelit. A šerem. Našel jsem jen čtyřku. What the fuck? Obě. Raku. Dída, dída. A proč si zpívá? Jdem Ačko teďka. Mhm. Jdem Ačko a pově na týmu DBčko. Ano. Ok. Já už jsem měla našlapnutou, už jsem to zkusila. Ne! Aj, Vipo. Ano. Jo, Vipo. Já nevím, jak se to tam jmenuje. A má tam bombu, lol. Jak se to tam jmenuje? Tam, kde mě zabil právě. Jo, to by mě taky zajímalo. To se nejmenuje. Long ne, to je long, myslím. Hele. Ano. Hele, tohle. Já se půjdu dívat na Abruš schválně. O, Abruš má svůj chatterbox. Hele, já jsem našel třetího. Vystřel, Abruš, vystřel. Abruš, vystřel. Já vím, on dělá zubíka. To je jedno, já to chci vidět, dělej, vystřel. O, Abruš si do toho i zpívá. Tak jo. Aha, oddechový čas. Vampe, můžeš na kafíčku. Oni dobře kamerovali ten drop. Byli tam tři a se nějak dostali tři hlavy. 12 0, ty jo. Já za to nemůžu, to samo. Já tě nemám rád prostě. A proč vyměníš? Počkej, já nemám nic, a? A proč vyměníš a Kačku za Galil? Určitě. What? A proč? Mluv do Skypeu. Jo, sorry. Na, tady máš Kačku. Kde mi žvíkačku? Aj, já jsem se klikla. Četrbo. Já jsem si nejdřív myslela, jak jsem to viděla u Tomíka, že se to jmenuje Dark Wolf. Hej, ty ne, máš bílé oči, víš o tom? Vampe, ty máš černé oči, víš o tom? Ty rasisto. Já jsem to čekal, že to řekl. Tak
To pak na nás vymysleli během pauzy. Hele, a dívej na to M4, to je takový přírodní maskování. Jsi mi zahodil. Ondra ani nevidí, ale snažil se. Aha, tam byla M4, co jsi řekl? Ale já jsem byl docela daleko. Já mám zase bombu, OK. Mhm. Hoď mi ju, Abru. Ne. Ne, holky, už si to já chci body. No, vedle. Když mi vyžíráte killy, tak chci mít body aspoň to. Mám P? No. A plenty. Vyměňte díky za granát. Drop 2. Já v kurníku je, víte o tom? Ty jo! Jde dál. Aha, tam byly ještě dva. A to jsem si měl nechat ten tag. Vampe. Já si nechám to AKčko, tady bude EVPčko na nic. Vampe, nic ti řeknu, poslám. Dobrá SMSka. Já? To je ten můj blbej telefon, já mám totiž blbej telefon. To vypni. Hele, vezmeme si tady tu zbroj a... Jo, brnění. Ono se to dá rozbít. Aha, aha. 61 v 5, tak jo, ty vole. Ne, ve dvou. Unik. Ty jo, ale nečekal jsem, že mi tak vyskočí na med... Hej, záda. Andruš! Nechci tě pánu tu hlavu. Okej, no. Počkej, já jsem dala 61 ve dvou, to bylo přímo. Počkej, ty jsi umřela, aha. Ne! Já chci plentout, body, moje body. On neměl armor, nebo proč jsem mu dal 61 ve dvou? Nevím, nemá, a Andruš, díky za kombu. Nekupujou si, že jo? Tam ty, to já bych měl maximálně tak 50, ale 61 to neměl armor. Jo, oba dostal 23, jsem se před Abru. Oba dva chlapci, kterým jsem dal policii, neměli helmu. Tak. Rovně, že si kupuju famosné M4. Kam? Tak jsme na Silveru, tak jako počítá se, že si nikdy nekoupí armor. Já takhle někdy zapomenu třeba. Proto seš Silver. Já ne. Já nikdy nechodím. Hej, někam, protože já hraju nenáročný, chápeš, když mám ban třeba na Silveru. A proč máš ban? Tak máš bany. Protože mi buď padá internet, nebo prostě zapím. Padá internet, něco si přeji. Hele, padá hlava, něco si přeji. A on zakop sám, já za to nemůžu. Jasně, zakop, rozbil si hlavu, že? Ano. To už si říkám. Polož bombu. Abrušky, prosím tě. Abruš. To je buzerace. Ne. Co to? Záda! Kašlu na tebe, pokládám. Dobro, už tam někdo střílí a já budu jenom, co to? To bylo jenom. Sašou šedet? Ne, redline to tebou. Hele, ace. Já mám kartela a nechci redline. 19 ku 2. Někdy to. Hehe. Nice wall. Ball everywhere. Je, já nemám bombu. OK. Počkej, počkej. Já počkám. Dobrej flash. Díky. Umři, umři, umři. Nás vyběhli. Jo no. Aha, tak. Oni běhají furt. To ani prdel. Škoda, už jsem tě nestačila zachránit, Vinny. Hele, on má novou hyper. Já jsem ho měl zabít. Ty krás. A bude tam jeden, jo? Hoď mi radši. No okej, okay, kde seš? To je krásná hyper beast, to asi udělal. Je tam někdo? Bez tak. A drop podle mě. Zatím nikdo? Já mám málo. V dropu jsem byl já celou dobu, tam nejsou. Dokonce umřel v dropu, hele. A nejsou si jistý, v dropu asi ne. Kurníku umřel. Možná Avku je, když se podívat na Aima, ten na spawn. Ten jeden byl Avku už první kolo, hele. Tak možná. Najfni ho když tak, jo?
Aha. Moje bacha je tam v tom balkoně. Má moje AKčko, skáči dolů. Jo, ještě si skoč, proč ne? On skočil taky. Jsi tě lejkl. Ajajajaj. Tak. Ondřej, říkej taky něco. Co? Mám AVPčko bez skinu. Vidíš to. Babruš. Jo, už jdu. Nejsem babruš. Babruš. My tak říkáme, když něco z babra, že babruš? To je parodie na mě, kterou jsem si vymyslela já a která se uchytla hlavně u Tomíka, no. Jo, Tomík ti to říká pořád. A pak je ještě Fune Babrák, no. Fune Babrák? To je Fune Prák, když něco z babra. Ale aha. Ten... Tam ten balkonek. Už není. Balkonek, dojí. A ještě jedem těch dveřích někde. Ne, kecám. Zmiňu. A proč vlevo dole? A Bruš, a ty máš YouTube kanál? Ano. Jo. Jo? Máš se u CSka dívat na popisku, že jo? Cože? U Tomika u CSka se máš dívat do popisku, hele. Hele, já se nedívám do popisku, mě to nebaví. To je ten problém. Taky ne. Já se teďka pojďám na video, to mě stačí. Mám P? No. Díváš se u Tomika na X.com? Já, proč bych neměl? Hej, ty jsi. Takže jo, Abruš, co ty? Já se na X.com nekoukám, já se koukám na Firewatch. Ach jo. On to ještě nedotočil? Ta nedovydával? Vím, že už to má dohraný asi týden. Já už to vydal. Aha, no to dohrál hned ten první nebo druhý den. Ale nevím, jestli to tak... už dotočí, jakože jestli už to povydával všechny díly. Jo, už to skončilo. Jo, no, myslím, že taky no. Tak to jsem zaspala, mně chybí asi ještě dva díly. To víte, není čas. Mně zbývá asi 30 dílů Falloutu, takže jako... Jo, Fallout, ano. Tak u toho jsem skončila asi u 15. dílu, no. Já jsem skončil u 12. takže... Ale vrkovnice. Jako tak trošku mě schází už, myslím, máš 67 nebo kolikátý? Takže nějak 55 to stihnu. O, to je z Brokovnice. Oni koupili všichni Brokovnici, no to mě byl ser. To hodí záda. A ještě AVPčko, aby už tam je. Na ty dlouhé AVPčko. Když není za AVPčkem, pojď Twine, nalevo. Twine, pojď, já ti věřím. Jojo, Twine, pojď. Je to quickscope, ty vole. Bacha AVPčko na dlouhé. To neskoupil, to byl. Ouu, aby už záda. To ty má dveřmo napravo. Dveřma, babruš! Jak bude mát efekt? Hej, pocit! Babruš! Hej, prostě, jak ti nemohl trafit v těch dveřích na těch 7? Babruš, tam jo. Někde po stolem už. Se směje. Tam je v záchvatu, pěda u pusy. Tohle hraje Vampa přátelé, ty vědě. Vampa spolu. Ale já jsem druhý, jo. Ale takže... berte to pozitivně, zatím máte všichni pozitivní skóre. Hej, vám pračně jdu běžrát ten Supreme, tak mě jde vidět, já se chci podívat, vole. Jedno nebo dvě videa jsem ze Supremu dal na kanál. Vampír, jsem dal ten zbežiš. Dokonce jsem jednou čel na Supremu s Wolfem. Vyhráli jsme snad 16-5. Hele, autosniper. Šel jeden autosniper na Bčko a myslel si, že to pokraje. Jsem tam asi neměl chodit já. Jenže přišel vampíra, bylo všechno jinak. Kde vám ty dory takové? Dva, ještě jeden zelený. Twine, ještě jeden. Je tam Vipko, no tak vypnu. Twine, chytaj. Ale jim to jeden lepnul. Vampíre? Au, hej. Vampír. To bolelo. No, vedle. Teďka zvolá taky hitl. Ne, nehitnu. Jo, hitl tím granátem, já mu to vrátil zpátky. Neseš, určitě ten jsi ty. Neseš, pojď sem. Kolik jsi měl? Ne, to toho proletí. Jo. Jo, to bylo 17 na jednou. Konečně mám hvězdičku. Kam bys chtěl? Vampírem, mě kuchej a to.
Bože, já mám 6. A proč chceš půjčit 3? Cože? Ti dropnu 3 hvězdičky, jestli chce. Dropni, chci. Mě 2, já chci 2. Ať zvedne ruku, autosniper od nich, to bude prdel teď. Ať zvedne ruku, kdo nemá hvězdu. Jo. Ať zvedne ruku, kdo nemá ruku. A jakou má asi zvednou, Bumpe? K tomu je ten for. Jo. Za půl hodiny, ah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 
oni chcou dát surrender. No však Abruž, to by bylo nice. Dobře, Abruž. Ale to bych měl malo pět. Noo. Skoldina, Skoldina, Skoldina. Já jsem chtěl dát znovu 50 kilů. Oni se vzdali. Já však já. Že jim to jeden left, no. Oh.